Čau, já jsem Seneček 11 z GameKeeper.cz a já vítám u dalšího Let's Playe a dneska si konečně zahrajeme SnowRunner, což je hra, která je vlastně pokračování Spin Tires neboli MudRunner. Ještě než se do toho vrhneme, tak určitě mrkněte do popisku videa, protože tam máte možnost si za výhodnou cenu na Instant Gamingu koupit právě SnowRunner, takže se určitě podívejte a my se dáme rovnou do toho. Ano, SnowRunner máme konečně tady, jak můžete vidět, tak je tady i čeština, budeme samozřejmě hrát s volantem, to je jasný. A rovnou si dáme novou hru, máme tady potom možnost i koopu, pak tady budou i různý modifikace a tak dále, což si určitě časem ukážeme. Nicméně, co chci nejdřív upozornit, tak moment, kdy nahrávám tohleto video, tak je ještě předtím, než jsem z tadyhle z té hry pravděpodobně i streamoval, je to v době, kdy ještě tato hra nevyšla a tím pádem tady můžou být třeba ještě v té hře nějaký chybičky a tak dále, takže na to berte zřetel, že to ještě není úplně finální ta hra a finální verze v moment, kdy to hrajem a nahrávám. Dobře, takže nicméně my se dáme rovnou do toho, dáme si novou hru a uvidíme. Tyjo, jsem na to zvědavej, tuhle hru jsme hodně řešili i na streamech, hodně jsme o tom spekulovali a tak dále a těším se na to, tyjo. Děkujeme, že nám chceš pomoct s obnovou a údržbou prostředí po té ničivé povodni. Potřebujeme pomoct s opravou mostu, který se zřítil. Je to naše jediné spojení s druhou stranou řeky. Nejdřív musíš najít vyhlídkovou věž a prohlédnout se po okolí. Pak budeš muset najít náklaďák schopný přepravit materiál potřebný pro opravu mostu. Až bude most opraven, budeš se moci dostat do své první garáže. OK, tak to je nějaký úvodní quest tady. Jsme teda na mapě Michigan. Máme tady potom různé mapy, které by měly být prý mezi sebou propojené i vlastně formou tunelu, což tato myšlenka se mi hrozně líbí, že tam máte prostě víc map, které jsou mezi sebou propojený tunelama a to si myslím, že bude hodně zajímavé. Tam potom i mělo by tam být Rusko a tak dále, tak uvidíme. OK. My jsme tady v nějakým prvním pick-upu. O, super. I jako musím říct, že graficky to vypadá pěkně, tyjo. Super. OK. Tím prvním úkolem by měl být vždy průzkum nejbližšího okolí. Otevři si mapu. OK. Tak, my jsme tadyhle, tohle můžeme už znát i třeba z MudRunner nebo i ze Spin Tires. Musíme si tady prozkoumat teda tadyhle jednotlivý ty vyhlídkový věže, aby se nám tam odhalila část nějakého toho území. OK, tak jo, jasně, my se nacházíme tady a tady je potom ta vyhlídková věž jedna, kterou máme odhalit. Tak já bych se asi rovnou vydal prvně semka. Protože proč ne? Tak si dáme prvně sem. Hele, koukám, že tady můžeme takhle zase přidávat ty body, tak jako jsme byli zvyklí i třeba ve Spin Tires. Tak jo, pojedeme semka 195 metrů na první bod toho odhalení, abychom tam mohli už vidět trošku víc okolí, co tam všechno máme. OK, tak jo, tak já nastartuju. Wow, tu koukám, že ono se dá takhle asi řadit i myší, nicméně, jasně, máme ručku, já si tady odbrzdím a vydáme se na cestu rovnou. OK, pěkně nám to klouže. Tak, určitě by bylo rozumný určitě dát pohon na všechny kola. Tak, super, ta animace tam takhle. Tak a dáme se do toho. Tak, pokusíme se dojet na ten bod. Jasně, on nám to tady takhle postupně ještě ukazuje nějaký věci, jasně, ručka. OK, no a uvidíme. Nevím, proč tady je ten kurzor, ale jak říkám, je to ještě fakt jako verze před vydáním, takže tady může být občas nějaký takhle problém. Tak, já zkusím teda projet tudy, ale jako musím říct, že vizuál vypadá fakt pěkně. A příliš hluboká voda, ale tomu se snad zvládnem vyhnout. A tadyhle uvidíme aspoň trošku víc v praxi to bahno. A jako musím říct, že to vypadá dost dobře, já doufám, že se tady hnedka nezaseknu, ale v nejhorším, protože já jsem chtěl hnedka vidět to bahno, tak jsem to poslal do bahna. Ale v nejhorším můžeme si klasicky se pokusit vytáhnout. Ale počkat. No, koukám, že to funguje stejně, tak. Jasně, můžeme se takhle pokusit vytáhnout. Oh, počkej, cože, my jsme tím sešrotovali ten stromek. O, tak tady už na to má i vliv, že to není, že můžete k jakýkoliv větvičce se přitáhnout, ale jako má to taky nějakou prostě toleranci, takže nejde úplně jako k jakýmkoliv tenkýmu stromu se přitáhnout, takže v tom je to teda dost realističtější. To já schválně zkusím, když jako
se tady takhle... O, to bych mohl dát. Jo, tadyhle to je už dostatečně pevný naštěstí, takže to už mě pomůže. OK. Ještě že tak. Tak, zase odvážem a můžem pokračovat dál v cestě. OK. No. Tak to... bychom mohli zvládnout snad projet. Ale jako musím říct, že graficky to vypadá fakt pěkně. Já jak předtím, když jsem zapl hru, tak jsem to měl na střední, ještě jsem se to nenastal, teď jsem to dal už na ultra. A jako musím říct, že to vypadá fakt jako pěkně. Tak, tadyhle teda trošku na blbě a nešikovně najeli na... nějaký stromek a na kameny. Tak, dobrý. OK, to jsem trošku nedomyslel, počkej, že bych to... já to možná zkusím obět tou horní cestou, to bude lepší. Bude asi lepší. Tak, přijde mi, že se to i jako víc zaboří, že to je trošku přece jenom i těžší, než bylo třeba Spin Tires nebo Mudrunner. Že když se zahrabete, tak je dost těžší se vyhrabat už jenom z toho důvodu, teda, že samozřejmě tady nějaký ty tenčí stromky vám úplně moc nepomůžou, takže když tady bude nějaká chybička, který se dopustíte a zapadnete kvůli tomu, tak to budete mnohem víc litovat, než v těch starších dílech. Ty jo, tady třeba ta cesta. Tak to vypadá hodně dobře. Jen tady opatrně kolem těch stromků nahoru a mohli bychom se dostat k té první věži. To sice není věž, kterou bychom měli jako první hlavní úkol prozkoumat, ale asi bude fajn, když je tady jako první v pořadí, tak zajet nejprv k ní. Vypadá to, že jsme možná zvolili i správnou cestu a že bychom se tam mohli v pořádku takhle dostat. Tak jo, tak uvidíme. Jo, tam už je ta vlítková věž, OK. Super. No, to vypadá dobře, i to tady bylo, že takováhle vyhlídka, jo. Tak jo, a je, tady trošku bahno, ale to projedem. Jo, to se zvládne určitě. Tak jo. Super. Wow, počkej, zahájit pozorování. O, se můžeme takhle vyloženě podívat na to okolí, jak to tady vypadá. To je super. A dostali jsme toto i nějaký expy nebo něco v tom stylu. Tak jo, tak to by bylo asi rozumný se teďka mrknout. Jo, tady to takhle vidíme, jak to vypadá. Ten styl té mapy je podobný jako v těch starších dílech. A já si tadyhle zadám cíl, abychom si prozkoumali teda tu další věž. A jelikož ono tady opravdu to funguje v mnoha věcech fakt dost rozdílně, jak ty starší díly, to znamená, že vliv na to prostředí a na nějaký potom další úkoly by mělo mít právě i to, že třeba musíme postavit nějaký most, abychom se dostali na nějakou část další, převést tam materiál na ten most a prostě spoustu věcí, co je k tomu potřeba. Není to prostě jenom o těžbě dřeva, jako bylo v těch starších dílech, což třeba mě Spin Tires jako vždycky bavilo, ale byla trošku škoda, že tam nebylo úplně tak moc, neříkám, že nebylo co dělat, ale nebylo tam nějak moc různorodý ohledně těch questů. Vždycky ty questy jako byly v dost podobných věcech, nebo byly prostě, jejich cílem byly dost podobné činnosti. No a třeba dovést prostě dřevo a tak dále, což tady je to o hodně, nebo mělo by to být o hodně různorodější, takže jsem na to zvědav, co nás tady všechno čeká. Samozřejmě vozidel by tady mělo být spousta a customizace a tak dále, takže doufám, že se co nejdřív dostaneme i právě na nějakou tu customizaci vozidel a tak dále. Ty vozidla bychom si aspoň dle nějakých těch trailerů, co jsem viděl a tak, měli moct i kupovat, takže předpokládám, že za ty questy budeme prostě si vydělávat i peníze a budeme si moct potom kupovat další vozidla, který budeme moct potom používat v rámci těch dalších misí. Takže jsem na to docela zvědavej, jak to tam všechno bude. Ale jako jsem rád, že po vizuální stránce, tak to vypadá hodně pěkně, mně se fakt líbí tady ta krajina, všechno. Takže jsem na to zvědav. Samozřejmě, jak už z názvu hry vyplývá SnowRunner, tak je jasný, že tady budeme mít i potom různý sněžní mapy. Ale není to, že by celá hra byla ve sněhu. SnowRunner se sice ta hra jmenuje a jako ten sníh, tak ten jako jsme určitě jako mnozí z nás chtěli právě i v těch starších dílech, takže to bude určitě zajímavý si to potom vyzkoušet. Jo, tady ten pařes mě trošku štve. Tady se nějak vyjet rozumně. No. Dobrý, takhle to půjde. Takhle to půjde, abych se vyhnul tam právě tý bažině. Jo, teď už jsme na silnici, super. Tak já si teďka asi vypnu pohon všech kol a můžeme pokračovat v cestě. Tady teďka po asfalt se prozměním.
Nicméně nemáme teda tady jenom sněžní mapy, máme tady i prostě normálně mapy, kde zase sníh nenajdeme a které jsou trošku v jiném stylu. A je, tady máme uzavřenou cestu. Čtení terénu. Ve hře narazíš na různé druhy terénu, jako je silnice, hlína, bahno, hluboké bahno, voda, kamenité svahy, sníh a led. Pouze ti nejzkušenější řidiči s dobře vybavenými vozidly zvládnou jízdu na kterémkoliv terénu. Když máš pochyby, není hamba se nebezpečí vyhnout. Podrobnosti o různých typech terénu najdeš v kodexu, který je dostupný z nabídky. Jo, to je pravda, tady máme kodex, kde vidíme různý, koukám informace a tak dále. Takový prostě náš jako pomocník, kde najdeme když tak různý typy. Tady máme teda nějakou výluku, respektive tady je nějaká silnice váji, nebo teče přes ní voda. Asi se tam nějak sesunula půda, nebo kdo ví, co se tam stalo. To bylo vlastně kvůli těm povodním pravděpodobně, o kterých tam byla řeč na úvodu, takže já si zapnu zpátky pon všech kol a projedem to tady tím bahnem, to bude asi lepší. Tady si se stejně pojedem přes vodu, ale asi tady není tolik té vody jako tam, tam bych se toho trošku bál. Tak to projedem tudy. Okej. Okay. Wow, ta voda vypadá pěkně. Co se týká zatím plynulosti a náročnosti té hry, tak já osobně, pokud někdo neví, tak mám 2970 v SLIčku, s tím, že teda nejsem si jistý, ještě jsem neskoušel, jestli tahle hra vůbec podporuje jako SLI, jelikož spousta moderních her už to vůbec nepodporuje, tak si myslím, že to spíš podporovat ani SnowRunner nebude. Nicméně, mi to chodí fakt pěkně, chodí mi to krásně stabilně, opravdu myslím si, že na těch 60 fps úplně v pohodě a je to krásně plynulý i na plný nastavení, akorát jsem si snížil vyhlazování a vypadá to v pohodě, no, takže to jsem rád, takže myslím si, že jako s plynulostí byste neměli mít problém, protože jako 270 není už žádná úplně nová grafika a hraju to teda ve Full HD rozlišení. Tak, tady máme, koukám, čerpací stanici, takže se tady můžeme rovnou dotankovat. Tak já toho asi využiju, uvidíme, jestli za to třeba budeme platit nebo něco. Tak, přidržení dotankuj plnou, OK, dotankujeme plnou nádrž. Tak, vypadá to, že za to asi nějak neplatíme. Dobře. Tak, tady dokonce hraje hudba, ty krásy. Tady na té benzince, tak jo. No, uvažuju, jestli to projet tudy, já se podívám trošku na tu mapu. Jo, asi jo, ono by to šlo i v obě tady, ale já to zkusím projet tady. Doufám, že toho nebudem litovat a snad se tady nějak nezaseknem. To se pohede určitě. Tak, já to už tak nevezmu přímo přes tu vodu, ale vezmu to tady mezi stromama. Přes tu trávu, to by mohlo jít celkem v pohodě projet. Zdevastujem trošku stromky a už jsme skoro tam, tak snad se tadyhle na tom kousíčku, který nám zbývá ještě k té vylídkový věži nijak nezasekneme, no to uvidíme. Jo, už jsme skoro tam, bacha, na stromky, ne, dobrý. Ok, stromek to přežil, narovnal se a my můžeme dojet tady k další vylídkový věži. Super, jsme tady. Nová vylídková věž. Dobrá práce, podařilo se ti objevit první vylídkovou věž. Ok, je to pro nás druhá, ale to nevadí. Objevené vylídkové věži ti odhalí část mapy. Pokud chceš opravit most, budeš potřebovat větší vozidlo na převoz materiálu. Otevři mapu a prohlédni si okolí. Úkol, najdi nákladák schopný převozu materiálu, který jsou zapotřebí k opravě mostu. Které jsou zapotřebí. Ok, no tak to jsem zdrav. Můžeme se zase zahájit pozorování. Tam máme větrné elektrárny v pozadí, koukám pěknou krajinu podzemní, podzimní. A je tam nějaká chatka dole, dobře, tak já se podívám, tady už je toho trošku víc v tomhle okolí, je tady, koukám, i pila. Mhm, no tady je toho hodně víc. Z nějakého důvodu mi ta mapa hrozně připomíná jako mapu ve Far Cry, nevím, jak je to možný, ale prostě ten styl té mapy mi tak trošku připadá, ten jako když zobrazení té mapy, ale jako na to něco na tom asi bude. No jasně, víme, jak se plánujeme plánovat cesty a tady můžeme najít, koukám, už další vozidlo, že je tady kousek od nás. Tak jo, tak se můžeme rovnou naplánovat, počkat, tohle si zrušíme. Samozřejmě můžeme plánovat trasy zase stylem, jako se plánovalo i ve starších Spin Tires, nebo ve starších dílech z téhle série, řekněme. A můžeme si takhle dát víc bodů, což se hodí určitě, když se chceme něčemu vyhnout, třeba nějakému složitějšímu terénu, tak se můžeme krásně naplánovat takhle trasu. Tady najdeme náklaďák, tady koukám valníkový návěs, pak tady máme přívěs s bočnicemi, tady je městský sklad a tady je pila a tady je nějaký klanicový návěs, nebo ne, je tady, koukám, taky s bočnicemi, dobře, tak jo, tak to uvidíme. Nicméně potom by se nám měla odemknout i garáž, takže na to jsem zvědav.
OK, tak opatrně se jdem dolů. Jo. Jo, tak tady jsem mohl trošku víc zapadnout a nejsou tady moc stromy, když ten větší strom by nám asi stačil, ale vypadá to v pohodě. OK, tady je zřejmě nějaký to dřevařství nebo něco. Ale tam teďka úplně nepotřebujeme, nicméně jako ty klasické úkoly, něco v tom stylu, co bylo i ve Spintars, tak tady asi něco v té formě bude. Možná, že potom bychom potřebovali třeba nějaký dřevo natěžit nebo dovést zase součást nějakého dalšího questu, to uvidíme, to tam určitě ještě budou další věci. Nicméně my projedeme tady teďka rovnou trasu sem a tady by měl být už ten náklad, taky už ho vidím, super. No. A jedem na soukromý pozemek, tam bylo varování. No tak to je snad v pohodě. A tohle je první náklad, který tady budem koukám řídit. Lze objevit, lze zakoupit, otevřeno, OK. Nacházíš svůj první dálniční náklad, jak tento náklad je určen k jízdě po silnici a nemá žádné terénní funkce. Zkus s ním nesjet do močálu nebo do hlubokého bahna. Podrobnosti jasně zase v kodexu najdem, OK. Do auta přesedneš, takže otevřeš jasně Včko a dáme vyměnit auto. OK, vyměnit auto, přesedneme si semka, tak. Zakázky jedna si dobrá, není to zrovna ten nejlepší náklaďák, ale pro tuhle práci bude muset stačit. Společnost radnice železné řeky čeká na to, že opravíš most. Podobné zakázky najdeš v nabídce mapy. Jasně. Tady máme takhle, jo tady máme vyložené takhle zakázky. OK, radnice železné, ty krásou, wow. To jako musím říct, že se to mega posunulo oproti těm předchozím dílům, teda jako těch možností, kolik je tady mnohem víc. A to ještě nás tady toho čeká určitě spousty dál. Renovace starého mostu. Některé zakázky jsou zamčené, můžeš si přečíst podrobnosti o zakázkách a zjistit, jak je odemknout. Podívejme se nyní na zakázku renovace starého mostu. Tak jo, a tady to máme. Dokončení této zakázky si žádá splnit dvou úkolů, je potřeba je splnit v uvedeném pořadí. Přijme zakázku pomocí enteru, jasně, takže si přijmeme zakázku, dáme si takhle jakož aktivovat. Tak, oprava mostu, objevily se ti další značky. Ta ve městě označuje skladiště, kde může vyzvednout náklad. Značka rozpadlého mostu udává místo určení. Zajď do skladiště ve městě. Tak jo, to znamená, konečně máš výkonný stroj pro přepravu těžších nákladů. Problém je, že nemáš přístup do vnitrození. Oprav most a získej tak přístup do garáže a k pořádným zakázkám. Jo, jasně, to je vlastně až potom za tím mostem ta garáž. Tam bude zřejmě i customizace, nákup vozidel a tak dále. OK. To znamená, že my musíme teďka prvně dovést ke starému městu kovové nosníky. Dobře, a to je teda tadyhle, zřejmě z toho městského skladu odsaď. Tak nevím, jestli tam budeme vyžadovat, tady nepíšou nic o nějakém návěsu. Tak možná už je to tam připravený rovnou na nějakém návěsu, to uvidíme. Já si tadyhle teďka naplánuju zase trasu. Tak. Tady s tímhle náklejákem si musíme dát pozor, protože ten teda není určený do terénu. To znamená, že wow, nyní jsme připraveni postavit most. Toto auto má nákladní prostor, jo, vlastně to se to nám naloží přímo na korbu. OK, OK, tak to jo. Nákladňáky i přívěsy mají různou kapacitu, které se měří v jednotkách. Toto auto uveze dvě jednotky nákladu. Úkoly. Najdi materiály, které potřebuješ k opravě mostu a dovez je na staveniště mostu. Dobrá, OK. Tak jo, jedem, odbrzdíme si. Tak, takhle vypadá náš první nákladňák, který tady budeme řídit teda. GMC. OK. Tak asi jedem. Super. Tady si musíme dát bacha, jako tady zřejmě trošku jako v bahně, tak musíme jet, protože jako to tady není úplně jako nějaký asfaltky všude, akorát si musíme dát pozor, abychom zbytečně nejeli někam do nějakého hlubšího terénu, hlubšího bahna a tak dále. To je ten kouř, jak jde z výfuku, jako wow, pěkně. Tak na to pořádně šlápneme a vydáme se ku předu. Pro náš první náklad, který tady teda převezeme na tu opravu toho mostu. Jako musím říct, že zatím se mi to hodně líbí a jsem zvědav na všechny ty úkoly, co tady budou. A jako já musím říct, že na tuhle hru jsem se fakt jako mega těšil, protože Spintars jako mě hodně bavilo, stejně tak Mudrunner, ale jak říkám, prostě bylo tam trošku škoda, že nebyl podle mě úplně využitý potenciál toho světa plnej, že
Tam neříkám, že nebylo co dělat, byste mohli jen tak projíždět světem a snažit se překonávat terén, ale prostě, když tam máte vyloženě takhle nějaký questy typu postavit most, dovést materiál na stavbu mostu a tak dále, tak to je úplně o něčem jiném a myslím si, že to bude hodně zajímavý. Tak, jasně, musíme semka si vyrazit a samozřejmě v koupu si myslím, který určitě potom minimálně na streamech bude moct někdy vyzkoušet, tak si myslím, že by mohl být taky zajímavý, jako koup v tomhle tom, kde si bude moct i nějak pomáhat. A jestli v tom koupu půjdou i normálně ty mise, jakože mám pocit, že ano, tak to si myslím, že by mohlo být hodně zajímavý. To jako určitě. Tady máme, koukáme takhle přímo město, což je fajn. Já tady jezdím úplně v protisměru teda, ale... Tak, tady je nějaký vlek, ale ten s náma asi nesouvisí, hádám. A my musíme přijet semka. A tady zřejmě asi můžeme nalozit. Přívěsy. Přívěsy, které najdeš v divočině, můžeš zapřáhnout a použít dle svého uvážení. Přívěsy připojit pomocí nabídky funkce. Důvodu, proč přívěs nelze připojit, může být více, například vzdálenost, úhel nájezdu nebo výstroj vozu, jasně. Přívěs připojíš tak, že k němu zacouváš zadní části svého vozidla, svého auta, jakmile budeš to blízko, jasně. No, to je jasný, to je jak Vespintars, nicméně to teďka my nepotřebujeme, podle mě. Počkej, správa nákladu. Jo, aha, my se základ naložíme. OK, tak v pohodě. Takhle nakládání. Vybraný náklad můžeš naložit někomu nějaká způsob. Automatická nakládka je jednoduchá a rychlá a obejde se bez použití jeřábu. OK. Pak je tady asi zřejmě druhá možnost, která je asi jako složitější. Tohle je jako automatická nakládka. My to můžeme jako zavřít a asi teda můžeme přejet zároveň i semka, kde je jako složitější naložení. Ale na to bychom asi potřebovali jeřáb, což jako tohle vozidlo nemá. Takže předpokládám, že to jako není úplně reálný s tím naším vozidlem. Takže my musíme teďka prvně dát tady takhle. Tak, dáme si... Jasně, já tady můžu... Čekaj, jo, tady můžu dát manuální naložení, OK. Ale my si dáme teda teďka... automatický a můžeme si vybrat ten náklad, teď tady máme teda na výběr kosové nosníky, jasně, dva ty kusy a dáme si takhle, OK, to už máme naloženo. Vždycky pamatuju, že každý náklad má jiné rozměry a vyžaduje určitý počet pozic, jasně, tak jo. Takže první náklad máme naložen, jo, koukám, že tady je potom možnost asi, kdybychom to chtěli, jo, to jak jsem tam vyvolal tu nabídku, kdybychom to chtěli jako ručně si naložit, tak můžeme právě tam přijet a naložit se to ručně, ale to bychom právě museli mít jeřáb nebo něco, takže to my s tímhle s tím vozidlem teďka nevymyslíme. No, dobře. Teďka už máme jet teda rovnou k tomu starému mostu, tak já si tady zase vyznačím body, abychom věděli, ten starý most je teda tadyhle, OK. Tak to nás čeká celkem pohodová cesta, takhle po asfaltce, cestou máme i benzinku, o, počkej, tady bude trošku problém, jasně, tady je totiž ta výluka, takže se pokusíme to bezpečně projet, skrz by to asi nebylo úplně chytrý, takže doufám, že tam tím terénem a tou vodou, že projdeme v pohodě, ale myslím si, že bychom asi mohli. Nebyl to zase tak náročný terén, takže by nemusel s tím být žádný problém. Uvidíme. Dobře, takže jedem, teďka myslím tadyhle, pokud se nepletu doprava, myslím, že jo. Ja, přesně tak, OK. Tak se vydáme na cestu a jedem. O! Tohle jsme se ještě neukázali, důležitá věc, ty krásno, no tak to vypadá peckově. Já jsem teďka netušil, jak se to dává ten pohled, ale vnitřní pohled takhle a vypadá fakt dobře teda. Já jsem se trošku bál, jak ten vnitřní pohled bude vypadat, ale to vypadá fakt mega, to je opravdu detailně zpracovaný vnitřek. Jako wow, no tak to si teďka nechám teda. No tak to je něco. Jsme tam slyšíme hezky ten zvuky. No, tak to mě teda překvapilo hodně. Já už teď nevím, jestli v nějakém traileru byl vnitřní pohled vidět nebo ne. Ale jestli fakt u všech vozidel bude tímhle stylem detailně zpracovaný vnitřek, tak to jako klobouk dolů, protože na to jsem byl zvědavý. Jakože ve Spintars to bylo taky zajímavým stylem udělaný, že jste tam měli zakomponovaný ty herní nabídky vlastně do přímo toho interiéru. Nicméně, jako... Takhle to vypadá přece jenom více realisticky, ten vnitřek, máte tam prostě i budíky, všechno, tak teď se trošku bojím, že si to projedem. A já jsem jako rád i, že právě s volantem se to dá takhle hrát s tím vnitřním pohledem, protože samozřejmě, když hrajete volantem, tak je určitě pohodlnější a lepší mít tam právě vnitřní pohled. Takhle já si rozsvítím světla,
Takhle, počkej, můžeme dát i nějak dál. No to pak přijde, víš tak, já si dám světla už, protože se trošku stmívá, tak ať na to bezpečně vidíme. Je tam, jsou tam i autosavy normálně, takže to je taky fajn. Tyjo, tady musíme projet přes tu řeku. Budeme tak ty pohledy asi střídat různě, teďka zkusíme chvilku ten vnitřní, abyste taky viděli ten fakci. Ale myslím si, že asi pro vás je potom obecně zajímavější, když budeme hrát z vnějšího pohledu, protože tam toho přece jenom uvidíte trošku víc v okolí, jak tam projíždíme ten terén a tak dále. Takže to uvidíme, ale teďka zkusíme chvilinku ten vnitřní pohled a pak dáme zase třeba ten vnější pohled. To ale takhle ten průjezd tady, to podzimní okolí, hezky zbarvený listí stromů a keřů a všeho. Wow, tady do toho nějaká hudba. Ty wow, ok. Už jsme skoro na místě, tady bychom měli teda dovést ty materiály na stavbu toho mostu. Takže jsem zvědav. Potom na tu garáž na druhé straně, protože to by znamenalo, že bychom se možná třeba mohli už ukázat nějakou customizaci, nákup vozidel a tak dále a tak dále. Nevím, jestli tyhle ty úvodní vozidla nám zůstanou, že jako jsme si je našli, tak je to prostě naše hotovo. To uvidíme. OK, tady je teda poničený ten most kvůli těm povodním. Takže já tady rovnou vyložím ten náklad. Tak. Když tak jedničkou se mění pohledy, kdybyste někdo nevěděli. Tak. Dobře, tak my to můžeme vyložit krásně. Zase můžeme manuálně nebo to, nebo automaticky. Já dám ten automaticky hezky vyložit. A teď pozor, máme tady stavbu mostu. Oh. Pěkně, pěkně, máme postavený ty most. Most už vypadá, a počkej, ještě něco tomu chybí, aha, ok, tak to není ještě hotový. Most už vypadá k světu, ale něco mu ještě chybí. Dovez na staveniště další náklad, aby mohla stavba pokračovat, jo, my potřebujeme další ještě. Náklad je připraven na pily, najdi pilu na mapě a podívej se, kudy k ní dojedeš. Ok, potřebujeme ještě do pily, asi ještě nějaký latě nebo něco, co potřebujeme dovést. OK, asi zřejmě na tu spodní část, tu hlavní konstrukci už máme hotovou, ale ještě potřebujeme teda tu spodní část toho mostu ještě dokončit. OK, tím pádem, jo, koukám, že vlevo nahoře vidíme i statistiky toho našeho vozidla. A tím pádem, já se podívám se na mapu teďka a potřebujeme se dostat tady na pilu. Dovez ke starému, jasně, počkat, já se podívám tadyhle na přehled těch úkolů. Dovez ke starému mostu dřevěná prkna 2, ok, takže tady, my tady máme totiž dva takhle body jako. Příjezd s bočnicemi, že bychom jeli už rovnou i pro přívěz, vypadá to tak, ok. Tak aspoň bychom mohli zkusit nějaký přívěz si tady naložit, no tak jo. Tak já si tadyhle umístím ty body, asi bude nejjednodušší cesta tudy snad, i když teda počkej, tady to nevypadá úplně jako, no. Nejsem si jistý, jestli je úplně reální, jak je to tady rozvodněný, jestli je moc reální tam tudy projet, takže já bych to radši neriskoval, nemáme přece na úplně vozidlo, který do toho terénu je nejideálnější, takže se vydáme spíš na cestu semka, touhle stranou. Tady to vypadá aspoň na pohled z mapy víceméně v pohodě, i když teda tady si tou částí taky nejsem úplně jistý. Víte co, nebudeme to radši riskovat a s tímhle vozidlem, s tím nákladákem, to projedeme přes město, bude to trošku delší cesta, ale bude to asi o to bezpečnější. Protože tady přes tu horu, to radši ne, radši tu horu objedem. Tak jo, zkusíme to projet takhle, s tím, že si prvně vezmeme potom ten návěs tady. Tak jo, vypadá to, že těch budů se dá umisťovat i víc než v klasickém Spin Tars tady. Tak jo, tak můžeme jet, tady to jasně, můžeme zavřít tu nabídku a jedem. To jak mi tady občas blikají, jako v těch nabídkách ty jako klávesy, kterýma se to má mačka, tak to je pravděpodobně kvůli tomu, že mám připojený ten volant a ten volant tam prostě nemá určitý žádný symboly, protože to prostě není třeba Xboxový gamepad nebo tak, ale jak říkám, je to ještě předběžná verze, takže se tady dost věcí možná ještě změní a vylepší a tak dále, tak uvidíme. Tak já to tady zkusím takhle projet, uvažuji, jak moc rád z vnějšího a vnitřního pohledu, budem to teďka trošku tak jako střídat, jsem rád, že jsme si i ten vnitřní pohled ukázali, jak říkám, mi se to fakt líbí a s volantem je to asi jako lepší s tím hrát, ale teďka zase chvilku pojedem s tím venkovním pohledem, ať přece jenom vidíte ten nákladák i zvenku a tady tu krajinu, ty, ale jako vypadá to fakt i pěkně jako vizuálně. Jako wow, tak jo, projedem teda tím městem, pak se připojíme vlek.
a tím bychom mohli těch prken tam dovést snad docela i dost, uvidíme. Tak, teďka bacha, tady zase náš klasický průjezd tudy, ale předtím jsme to směrem semka k tomu mostu zvládli, takže hádám, že by ani teďka neměl s tím být problém. Pak určitě bude fajn, když budeme mít i nějaký nákladák do terénu, ale teďka to úplně reální není. Nejsem si úplně jistý pak, jak to je s těm nákladákama a s tou technikou a tak dále, protože samozřejmě je tam třeba nějaká i sovětská technika, třeba ruská tak. A mám takový pocit, že aspoň co jsem viděl nějakých trailerů, takže třeba nemůžeme si vzít nějakou sovětskou techniku právě do americký mapy a tak dále, ale uvidíme, jak to tam bude, to se všechno určitě ukážeme, protože rozhodně jako, jelikož to je hra, na kterou jsem se fakt těšil a myslím si, že vás určitě taky zajímá, tak si tady určitě spoustu věcí ukážeme a chtěl bych jí hrát dost často, ať už na streamech na Twitchi, což pokud nesledujete streamy na Twitchi, tak určitě doporučuji hodit flow na Twitch, tak samozřejmě i právě na YouTube, kde budou videa. První videa tak budou právě takhle nahrávaný ještě před tím vydáním, co jsem ještě předtočil před tím, než hra vyšla, a potom po vydání hry, tak potom určitě z toho budou právě i streamy, no a s tím, že potom další díly právě budou i z těch streamů, kde zase budete mít i možnost se v chatu na těch streamech i na nějaký otázky třeba ptát, aby jsme si ukázali nějaký konkrétní věci a nějakým způsobem ovlivnit zase ten průběh toho našeho hraní a pokračování v prozkoumávání právě ať už mapy, krajiny, tak samozřejmě i otestování těch různých vozidel a tak dále. OK, ale pro dnešní let's play z hry SnowRunner to bude všechno, budeme pokračovat určitě v dalším díle. Pokud se vám video líbilo a chcete další videa ze SnowRunneru, tak určitě hoďte like na tohle video. Pokud byste tady náhodou ještě neměli odběr, tak si určitě hoďte odběr nebo subscribe. Zapněte si upozornění pomocí zvonečku, ať vám neuniknou další videa ze SnowRunneru, protože určitě bude spousta dalších videí. No a samozřejmě čekněte v popisku videa všechny možné důležité odkazy na sociální sítě, máte tam můj Instagram, samozřejmě YouTube Live kanál a pak samozřejmě Instagram GameKeepers.cz, kde samozřejmě sdílíme i novinky ohledně videí a streamů a tak dále, takže to doporučuji taky sledovat. No a potom samozřejmě tam máte odkaz i na YouTube členství, což je možnost, jak můžete podpořit další tvorbu na tomhle kanále a na to se mimochodem dostanete i pomocí tlačítka přidat se, který máte pod tímhle videjkem. Pokud byste chtěli, tak se můžete podívat taky na Instant Gaming, který máte v popisku videa taktéž, a můžete se podívat na hodně výhodnou nabídku, kde si můžete zakoupit právě SnowRunner, případně SnowRunner i Season Pass, a respektive verzi, kde máte k tomu i Season Pass a takovou special edici. A uvidíme se zase příště. Dobře, já se s vámi loučím, mějte se a čau.